Tak, tady je, co se stalo. Takže já dneska letím do Amsterdamu a snažil jsem se vzít vlak na letiště z města, ne? A ten vlak prostě nepřijel, tak jsem čekal na další vlak, ten taky nepřijel. To znamená, že já jsem si zavolal taxík, už druhý taxík, mimochodem já jsem měl taxíkem i na ten vlakáč, protože bylo strašně hnusný počasí. A byla tam tahle stará paní, který ten vlak prostě ujel taky, že jo? Tak jsem se jí zeptal, jestli by chtěla jet se mnou. Tak jsme nakonec vzali ten další taxík sem na letiště spolu, no a jsem tady. Jenomže, já jsem úplnej pitomec a řekl jsem taxikáři, ať mě vyhodí na terminálu 2 a mělo to být terminál 1. Konečně v Amsterdamu a teď se jdeme podívat na Rijk Museum a na Van Goghovo muzeum a potom možná půjdeme do Vondelparku a někam na večeři.